Doufám, že mi ty urazí hromy. A ty? Naskytla se nám takáto možnost a budem len vďačný a budem za toho mirat, ak v budoucnu v budoucnosti by som takýmto spôsobom mohol niekomu pomôcť, prípadne zachrániť život. Myslím si, že je to veľmi dobrá vec a sme radi, že sme mali takú možnosť. Vytírá sa prostor medzi spodní čelistí, tady tá trutina a medzi sliznicí tváře. Držte a teď vám... Mluvili jsme se o tom s klukama, že to musí jít hezky, když by to šlo někomu zachránit vlastně život, takže jsme rádi, když bychom mohli pomoct třeba. Jo, úplně v pohodě, jestli to někomu pomůže, tak je jenom dobrý, no. Ať je v registru co nejvíc lidí, kteří můžou pomoct, tak kvůli tomu, to je jasný.